Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Greenerová Lipertová a jsem přednostkou kliniky rehabilitačního lékařství. Dnes se spolu vydáme na cestu do rehabilitace v pediatrii. Jak jistě víte, rehabilitace znamená vlastně obnovení do původního stavu, takže se snažíme vlastně o to, abychom člověka po nějakém akutním onemocněním dostali do stavu, ve kterém byl před tímto onemocněním, což je samozřejmě jenom v optimálních případech možné. Ale v každém případě, i pokud si odnese nějaké poškození, tak aby byl schopen vlastně v té společnosti fungovat a našel své místo. To je v podstatě to nejdůležitější, daleko důležitější, než jestli má nějakou selektivní hybnost, ale je to o tom, aby vlastně mohl participovat, mohl se účastnit života ve společnosti. Ta rehabilitace je velmi široké pole, prolíná se vlastně všemi klinickými obory a my dnes se budeme věnovat rehabilitaci pediatrické. Ale i zde máme samozřejmě několik různých druhů rehabilitace, léčebnou, o té dnes budeme mluvit, ale pak také sociální, pedagogickou, pracovní. Je toho v podstatě hodně navazujícího, co pacient po nějakém poškození musí nebo může absolvovat, aby se mohl vrátit do té společnosti. Rehabilitace není úkol jednoho člověka, rehabilitace je týmová práce. A je to týmová interdisciplinární práce, což znamená, že zde pracuje celý tým různých expertů společně na jednom cíli. To je to důležité. Nejprve definujeme cíl, kterého chceme dosáhnout, a nejenom my, ale hlavně kterého chce pacient dosáhnout, což u dětí ještě někdy bývá trochu problematické. Tam máme samozřejmě jako pomocnou složku rodiče a ten rehabilitační tým, ten se skládá z celé řady odborníků, samozřejmě lékařů, zdravotních sester, vůbec ošetřovatelského personálu, fyzioterapeutů, ergoterapeutů, logopedů, psychologů, nutričních terapeutů, speciálních pedagogů, sociálních pracovníků a protetiků, ortetiků. To jsou jenom ty nejdůležitější, které jsem právě vyjmenovala. A vlastně takovým tím základním úkolem rehabilitace je, aby ten pacient byl schopen se sám o sebe postarat u dospělých pacientů. U toho dítěte je trošičku jinak, ale aby bylo to dítě schopno vlastně být v tom okolí a participovat na tom okolí, z kterého přichází. Pediatrická rehabilitace se týká několik funkčních složků. Takže začínáme například pediatrickou rehabilitací v neurologii. I tady máme celou řadu různých diagnóz, jako dětská mozková obrna, různé typy myopatií, neuropatií, ale samozřejmě také třeba stavy po poranění mozku nebo mozkové nádory, míšní léze, periferní parézy. A tady je důležité, že u dětí vlastně máme velké možnosti funkčního zlepšení právě na základě plasticity, neuroplasticitu, kterou zde rozlišujeme na evoluční, adaptační a reparační. A ta schopnost mozku vlastně se adaptovat, se reorganizovat, to všechno je vlastně u těch dětí velmi, velmi dynamické. Je velmi silná po narození a vlastně ale během celého dětství probíhá ještě stále ta možnost té funkční obnovy. Snižuje se po 3. a 6. roce a po tom 12. roce v podstatě už je na úrovni dospělého věku. Ale i tak vlastně ta plastická funkce, ta schopnost mozku vlastně opravit nebo reorganizovat poškozené části je neustále velmi vysoká. A to je také to, proč vlastně i ten efekt té pediatrické rehabilitace je velmi, velmi dobrý, pokud je prováděna včasně a kontinuálně.
Máme samozřejmě i další oblasti rehabilitace, například v ortopedii, traumatologii, revmatologii. Tady je spousta různých vrozených vývojových vad, skoliózy, morbus Scheuermann, traumata, plochonoží, hypermobilita, juvenilní artritida. Tady je celá řada různých onemocnění, která například samozřejmě vyžadují rehabilitaci pro posílení právě svalového korzetu, například u skolióz a tak dále. Potom máme další oblasti u interních onemocnění. Tady zejména děti s cystickou fibrózou, s astmatickým onemocněním, kardiologickými problematikami. Tady je spoustu možností respirační fyzioterapie například, ale také samozřejmě rehabilitace pediatrická v onkologii, u popálení a také v neposlední řadě u psychosomatických a psychiatrických onemocnění. Takže z toho už vlastně vidíte, že ta šíře té pediatrické rehabilitace je velmi široká a vlastně potřebuje opravdu pohled do mnoha klinických disciplín. Takže i tady, i v tom oblasti té lékařské péče, je ta interdisciplinarita velmi žádoucí. Teď já jsem přinesla vlastně, abyste viděli, jak se tak rehabilitace se předpisuje, jaký předpis je pro rehabilitaci. Jsou takové poukazy, tuto jako příklad je fyzioterapie, FT poukaz, který vlastně vystavuje během hospitalizace ošetřující lékař, potom vlastně pokud už pacient je v domácí péči, tak je to praktický lékař, anebo specialista, anebo samozřejmě rehabilitační lékař. Tento poukaz může vystavit vlastně vždy. Obsah toho předpisu jsou různé kódy, kinesiologický rozbor, kontrolní rozbor, individuální kinezioterapie 1, 2, měkké techniky, mobilizace. Trochu vám se pokusím vysvětlit, co všechno to obsahuje. Tady vlastně máme tu rehabilitaci také rozdělenou dle metodiky, takže tady máme různé koncepty, Vojtovu reflexní terapii, Bobatův koncept, kvadrupedální lokomoci a tak dále. Takže i vlastně, co obsahují tyto různé metody. To je důležité, abyste si uvědomili, pokud takovou rehabilitaci předepisujete, abyste právě specifikovali, jakou metodiku byste rádi, aby byla využita. Je to samozřejmě rozdělení pediatrické rehabilitace nejenom podle metod, ale také hlavně podle věku dítěte. A samozřejmě vždy s ohledem na diagnózu. Máme takovou první fázi 0 až 3 roky a v této fázi ještě nelze předpokládat aktivní spolupráci dítěte. A tady máme určitý výběh metod, jako například Vojtova reflexní lokomoce, kterou já osobně doporučuji během prvního roku provádět. Je to Bobatův koncept, který vlastně potom navazuje a je vlastně proveditelný ve všech věkových stádiích. Jsou to měkké techniky, mobilizace, protahování, stretching zkrácených svalů, kinesiotaping. To jsou všechno metodiky, které můžeme využívat v této velmi včasné věkové fázi 0 až 3 roku. Pak máme jako další fázi vlastně věk mezi 3 a 6 lety. Tady vlastně už z toho můžeme dedukovat, že je mírná spolupráce už možná. A tady se vlastně zaměřujeme tak trochu také na tu zábavnou formu cvičení. Takže tady jsou různé cviky na fyziobalu, ale také vlastně už na Bobatův koncept na neurofyziologickém podkladě, kvadrupedální lokomoce podle klapa, různé chodníčky, překážkové dráhy a už taky vlastně i možnost zařazení do skupinového cvičení. Pokud se potom podíváme na terapii od 6 let, tak tady vlastně už vycházíme z toho, že aktivní spolupráce je možná a že dítě je možné zapojit do toho cvičení. A zde už vlastně volíme techniky jako u dospělých pacientů a tu složitost toho cvičení upravíme vzhledem k věku dítěte a jeho pohybové dovednosti. Tady už vlastně můžeme využít veškeré koncepty, protože vlastně již centrální nervový systém už je na vysoké úrovni dozrání motorických a senzorických drah.
Možná takový specifický pro Českou republiku, specifický postup je právě ta Voitova reflexní lokomoce, kterou bych vám chtěla krátce představit. Je to vlastně soubor diagnostických a terapeutických postupů. Tady na té fotografii vidíte pana profesora Voitu. Je to koncept, který byl vlastně vyvinut v 50. a 70. letech 20. století, hlavně pro děti z DMO. A jedná se vlastně o takzvanou reflexní lokomoci. Jo? Je to princip, ve kterém jsou vlastně vyvolávány určité motorické reakce, kterým tedy říkáme koordinace, které jsou vlastně vrozené každému člověku. Máme tady takový určitý diagnostický set. Jednak se díváme na spontánní motoriku. Tady jsou vlastně pohybové projevy dítěte hodnoceny v jeho spontánním projevu. Takže tady vyšetřuje v poloze na zádech, na břiše, otáčení na břiše, set, šikmý set, lezení, stoj a chůze. A potom vlastně máme takzvané polohové reakce, zkoušky. Je to vlastně provokovaná hybnost, kde vyšetřujeme dynamiku právě těch primitivních reflexů, což jsou různé typy reakcí, závěs pod bříškem, závěs pod paží, vertikalizace, závěs boční, závěs horizontální, vertikální. To jsou vlastně zcela specifické procesy, které zde u těch dětí vyšetřujeme. Tady máte takovou hezkou tabulku, kde vlastně vidíte podle Voity, jaké jsou, kdy, co provádíme, v jakém věku je dítěte, jaké právě ty zkoušky provádíme a s jakým výsledkem by této zkoušky měly být potom provedeny. Vycházíme tedy z takzvaných globálních koordinačních komplexů a to jsou hlavně dva pojmy, je to reflexní plazení a reflexní otáčení. U Voitovy terapie je důležité říci, že se vlastně v té terapii stává terapeutem rodič. A ten fyzioterapeut má vlastně za úkol naučit rodiče tu terapii tak, aby ji mohl provádět kvalitně doma. A to je zase nutné proto, aby byla zajištěna dávka a vlastně frekvence té terapie, která musí probíhat 4krát denně. A právě vlastně tady jde o stimulaci té centrální nervové soustavy a vlastně aktivovat tyto složky a pak je vlastně využít i pro tu spontánní hybnost dítěte. Hlavní zásady musí být vždy správně nastavená poloha dítěte, buď v leže na zádech, na bříšku nebo v pozici na 4. A právě výchozí pozice pro cvičení se vždy volí s ohledem na věk dítěte a na dovednost, kterou chceme zlepšit nebo sformovat. A vlastně k té aktivaci té reflexní lokomoce využíváme určité body, takzvané spoušťové zóny, které vlastně aktivujeme tlakově. Tady máte takové malé příklady, vlastně reflexní otáčení, například zde vidíte tlakové body, které aktivujeme, abychom vlastně vyprovokovali to reflexní otáčení. Tady zase jsou další vlastně ty body, které využíváme, vlastně pokud chceme i vlastně vyvolat to reflexní plazení. Je těch koordinačních globálních vzorců celá řada. Tady vidíte některé vyjmenované, to jenom abyste věděli, že nejsou jenom 2, že jich vlastně hodně. A na to, abyste se stali vlastně terapeutem Voitovy terapie, tak to jsou zvláštní kurzy, které trvají poměrně dlouho a jsou velmi náročné. Nyní se dostáváme k druhému konceptu, což je Bobatův koncept, který vlastně vyvinula Berta Bobatová, která byla fyzioterapeutka. Její muž byl Karel Bobat, pocházel také z České republiky, byl neurolog. A oni vlastně pracovali v Velké Británii a v Londýně založili takzvané Bobat centrum. A zase ze začátku to bylo zejména centrum, které se věnovalo léčbě dětské mozkové obrny. Ale tento koncept se právě přenášel i dál, ten se přenášel neustále, rozdíle přenášel se. A vlastně dnes je využíván také hlavně u dospělých pacientů. Například po cévní mozkové příhodě. Co je základem Bobatovy metody, je vlastně poznání svalového napětí a stanovení jeho změny. Je to hodně o spastickém tonusu. A důležité je vlastně nastavit správný pohyb, protože vlastně
ta změna toho svalového napětí, ať je to zvýšené nebo snížené, vlastně vždycky vede k nesprávnému pohybu. A pokud to dítě ten pohyb vlastně provádí tímto nesprávným způsobem, tak se ho zafixuje. Takže hlavně je důležité upravit to svalové napětí a právě nacvičit s dítětem ten správný pohyb. Mluvíme vlastně o handlingu také v rámci Bibotovy metody. To je zase vlastně technika, která vede k optimalizaci právě toho svalového napětí, aby to dítě mohlo ten pohyb provést co nejsnadněji a nejsprávněji. A pro ten handling se využívají také zase rodiče úplně v běžných činnostech a aktivitách. Vlastně naučíme, jak s dítětem manipulovat, jak ho nosit, krmit, oblékat, v jakých polohách a situacích si s tím hrát, abychom prostě podpořili ten správný vývoj. Takže i zde jsou také ty rodiče vlastně plně zapojeni do toho terapeutického procesu. My mluvíme často o 24-hodinovém managementu v rámci toho konceptu, což znamená, že vlastně celé okolí pacienta, to se týká i rozložení nábytku v pokoji a vlastně všech aktivit, které jsou s pacientem prováděny, že to je vlastně 24-hodinový management. Takže musíme všechno zaškolit, všechno upravit tak, aby se vlastně stal terapií celý ten den toho pacienta. Pak máme ještě jako další metodiku kvadrupedální lokomoci podle Klappa, což je vlastně německý koncept na počátku 20. století, vlastně původně vyvinut na léčbu idiopatické skoliózy. Klapp byl ortoped a vlastně původem a jeho syn, vlastně Rudolf, to potom začal rozvíjet a zajímat se vlastně o skoliózu, o páteř. A vlastně všiml si, že vlastně během lezení je páteř vystavena vlastně mobilizujícímu okamžiku, protahovacímu okamžiku, ale také posilujícímu a korekčnímu vlivu. Takže to se vlastně velmi pozitivně na tu léčbu těch skolióz promítá. A nakonec i tento koncept také vlastně vychází z vývojové kineziologie. A pokud ten pohyb je proveden velmi dobře, tak korektně, tak vlastně dochází také k centraci těch kořenových kloubů, ramenních, kyčelních kloubů a tím vlastně ke správnému statickému i dynamickému zatížení v těchto kloubech. Takže to je docela přínosné všechno. Podívejte se, tady je pár takových historických to jsou fotografie, to jsou vlastně kresby, které vám ukazují, jakým způsobem se vlastně podle Klappa tyto pohyby vlastně nacvičují. No a potom možná nakonec ještě krátce kinesiotaping u dětí, což je vlastně taková určitá podpůrná terapie, k upravení svalového napětí. Trošku to funguje, já z mého zkušenosti ne úplně tak ideálně, jak se většinou tvrdí. Je to taková forma facilitace, trochu korekce, vlastně dáváme, trošku upozorníme to dítě, že tam něco probíhá, takže svým způsobem to určitých diagnóz má svoje oprávnění. A potom ještě jako konečný vlastně koncept je senzomotorika. Tady vlastně jde o senzomotorickou stimulaci. Tady se využívají hlavně nejrůznější balanční cviky z nejrůznějších výchozích poloh. Vlastně ty cviky spočívají vlastně ve vychylování podložky nebo klienta z toho rovnovážného postavení a vedou vlastně k aktivaci propriocepce. Jo? Tady máme různé pomůcky, jak vidíte, jsou to různé válce, balanční sandály, nafukovací míče, mini trampolíny, kterými se právě snažíme ty balanční cviky vlastně podpořit. Dobře, dámy a pánové, to byl krátký přehled, co všechno může obsahovat pediatrická rehabilitace. Je toho opravdu velmi hodně, je to každopádně ohromně široké pole, které by zabralo více než 1 hodinu přednášky, ale já doufám, že se vám aspoň takový krátký přehled tady umožnila a samozřejmě pokud by se měli další dotazy nebo přání, tak se na nás kdykoliv můžete obrátit. Já vám děkuji za vaši pozornost a pro dnešek nashledanou.